Burgundská je nejušlechtilejší barvou a je barvou vysoké elegance. Dnes si budeme povídat trošku hlouběji o burgundské barvě a chtěla bych se vám představit, kdo mě ještě neznáte. Jmenuji se Lada Pospíšilová, jsem stylistka a vedu ženy cestou vlastně k půvabu, k hloubce, k porozumění sama sebe a aby jsme si tak jako ta burgundská barva má tu obrovskou hloubku, aby jsme si do ní stoupli, aby jsme uchopili to svý ženství. Takže dneska se podíváme právě na to, že ta burgundská má opravdu nejvíce ušlechtilá a má v sobě obrovskou hloubku. Je to vlastně jako červená, ale s vysokým podílem hnědé barvy. Někdy se zaměňuje za vínovou, ale vínová má právě v sobě víc ty fialový a ta burgundská víc hnědý. Proto, když byste si ji kupovali, tak je důležitý právě vnímat, kterým tím směrem se to vlastně vydává. Protože ta burgundská je opravdu velmi noblesní, elegantní, hluboká, z bílovy velmi sofistikovaná. Jo, to spojení její, je to prostě fakt jako barva noblesy, nosí velmi sebevědomí lidé. Nosí lidé, kteří nepotřebují upozorňovat sytýma barvama nebo výraznýma barvama, ale naopak, který jsou velmi zvnitřnění a který si vlastně vnímají tu svoji hloubku. Jo, je v ní velká vysoká ženskost, elegance, ta noblesa, ale samozřejmě je to barva i pro muže. Není to jenom ženská barva, že tady o tom takhle mluvím, ale v nás v ženách to vlastně probouzí jako tu moudrost, byste dalo říct, tu moudrost té ženy. Ten půvab, jo, to krásný kouzlo, to, který má. Tak, dneska jsem tady zazdala tenhle ten klobouček, měli jsme ho tady minule a dneska jsem tady na něj dala takovouhle ozdobu, aby jsme viděli, že ty kloboučky si můžeme různě obměňovat, nemusíme je mít pořád stejný. A že už když si ho vlastně dáme na tu hlavu, tak se nám tam krásně ten půvab toho klobouku, který dělá tu korunu, vlastně tak se nám to krásně probudí. Tak, k tomu jsem tady vzala dneska zase ještě tyhle boty, které jsem tady měla, protože jste mě dávali dotazy na to, že s tou růžovou už je to moc. A já jsem to tady dala právě z toho důvodu, že někdo má rád více těch barev, více být výrazný a někomu stačí opravdu. Prostě ve třech barvách je to kouzlo. A tady, když máme bílou, tuhletu burgundskou a černou, tak jsme vlastně úplně čistý, takový ta elegance, ta sofistikovanost z toho vlastně je úplně cítit a nic víc k tomu nepotřebujeme. Zase jsem tady k tomu ještě vzala teda ten čátek, co jsme měli minule. Už je to jako další barva k tomu, ale když si ji k tomu opravdu přidáme, tak vidíme, že to prostě tady s tím, i přesto, že to jsou barvy čtyři, tak to nádherně ladí. A když potkáte vlastně člověka, který nosí odstíny té burgundské nebo právě tady toho spojení, tak on má k tomu to chování. To je to, co učím, tu etiketu, že my potřebujeme do oděvu dorůst, nemůžeme si myslet, že když se do něčeho oblečeme, tak to vyzařujeme okamžitě. Ne, ono to je vždycky vnitřní stav a tím oblečením to vlastně dáme tomu tu tečku. Tak, s čím se dobře kombinuje burgundská barva? Je překrásná se zlatou. Když si to vezmete, třeba bílá, burgundská, zlatá, to jsou nádherný barvy. Vzala jsem tady k tomu horščicovou sukni, plizovanou, to je k tomu teda taky úplně neskutečně krásný. Můžeme si k tomu dát ovšem i smaragdovou. Čekejte, teď se mi to tady takhle zamotalo, ale se smaragdovou jako kombinace taky. Prostě nádhera. A nebo jsem tady měla ještě petrolejovou. A i s petrolejovou je to krásný. Jo, vidíme, že u každé ty barvy
ty barvy jako dostávají trošku jiný podtón, ono se to jakoby proměňuje. A když už tam zase zůstane ten základ černá, bílá, burgundská, tak prostě za mě to je to nejvíc, co může být. Prostě je to čistý, je to elegantní, je to ženský, je to sofistikovaný. Jo? A ta bílá zvýrazňuje vlastně tu barvu té burgundské. Ona je opravdu jako taková až jakoby hodně hnědá. Jo, nebo s tou hnědou takhle, kdyby se tam dala jenom hnědá k ní, tak to zase bude takový fádní, ale má prostě ten podton hnědej. Když bychom si k tomu vzali vínovou, tady jsem vzala vínové sako, který je krásný, ale vidíme ten rozdíl, jo, tej burgundské a tej vínovej. Že tady to, ta v sobě má prostě vysoké, více ty červený až jako do vínova, by se, nebo do fialové podton a tady ta má prostě hnědou. Jo, ono to tady trošku zkresluje, ale je to opravdu jako hnědý. Tady jsem vám takhle ještě vzala ukázat široký krémový kalhoty. A když si představíte, že by k tomu bylo třeba, počkejte, hezky to tady dáme, prostě šátek a v té nohavici už by koukal jenom kousek takhle té obuvy, no tak je to úplně nádhera. A ten klobouk k tomu, tak jak to mám, je to prostě, jo, že to nemusí být úplně vždycky až jako bílá, může si tam dát právě ta krémová, tyhle ty hodně vysoce elegantní oblečení k tomu a ono to fakt jako vykouzlí ten obrovský půvab, to kouzlo toho, který se nedá popsat slovy, který prostě vidíme a jenom řekneme, wow, to je krása. Doplňky, jaký k tomu jsou krásné doplňky? Můžeme mít zlaté doplňky, samozřejmě zlatý, já jsem tady vzala i perličky, ale i stříbrný, třeba se stříbrnýma doplňkama je to opravdu krásný. A samozřejmě, že když je to, jo, nebo tady pravý perly jsem vzala jenom bez toho zlatýho, no to vidíme, že to je prostě něco půvabného, okouzlujícího. Opravdu ta barva má v sobě bohatství, hloubku, moc, prosperitu, jo. Nosí se hodně třeba i do kanceláří, nebo prostě do toho, že ona to nekřičí, ale přitom, když stoupnete, tak tam je v tom opravdu ten luxus a elegance a půváb a všechny tady ty krásné vysoké energie, který na ně, není na ně slovo. Sami si to nacíťte, protože když to prostě vidíte, tak tam k tomu není už potom co říct. To prostě je to tady.